Máme tady pro vás video, kde si ukážeme, jak nažehlit nažalovačky od nás v domácích podmínkách. Máme tady klasickou nažalovačku z vyřezávané jednobarevné folie. Budeme potřebovat pevnou podložku, ne žehlící prkno, pečící papír, nůžky, samozřejmě žehličku, kterou nastavíme na 130 až 140 stupňů, což je stupeň 2 až 2,5. Napařování je vypnuté. Nastavenou teplotu vyzkoušíme nejprve na přiloženém vzorku, který je vždy přiložen u nažehlovačky. Motiv si obstřihneme. Aby jsme tam neměli zbytečně lepidlo. Přiložíme na tričko, tepláčky, na co budete chtít nažehlovat. Přiložíme pečícím papírem a zažehlíme po dobu 15 vteřin. Snažíme se na žehličku trošku tlačit. Poté stáhneme průsvitnou fólií. A máme hotovo. V případě, pokud zjistíte při stahování, že vám nažehlovačka ještě někde drží, opakujeme krok překrytí pečícím papírem a na pár vteřin znovu zažehlíme. Výsledkem je krásně zažehlený motiv. Pereme nejdříve až po 24 hodinách. Sušička se nedoporučuje a žehlení nažehlených motivů pouze z rubové strany.